Gente, cara. Era, gente. Jest tady taková vážná problema, nie jest tady šampaňské. Bude tady šampaňské asi během 5 minut, jen co já zavolám takovou tu krásnou paní, co má to šampaňské dones. Je to tak? Čili došlo k nějakému malému omylu, nevadí, nevadí, znova se nasadí. Takže my tam dáme tuhletu rutyšuty. Tak, přesně. A mezi tím, co Kátel zahrajou rutyšuty, tak nebudou tady od Pepy Košovského váhat, rozleju šampaňské a všichni účinkující, co dneska byli, se připraví, že budou na jeviště. Takže počkej, teď... ale počkej, mě ho nerozlejme, mě ho na studničky. Jo, omlouvám si, Petře, omlouvám si. Vlatková je prvnitá. Dobře. A no, je ne, trošku. Začíná tam, se začíná Honza. Tak jeden, šok. Já šeru si to starým kolonárem, jak to si živí svých zádí. Já jsem tam nehlasu, já svejdu či nasu, a že tam už jsem mi stojí. Já jsem tam nehlasu, já svejdu či nasu, a že tam už jsem mi stojí. Ruty, šuty, Arizona, Texas. Ruty, šuty, Arizona, má. Po dlouhé době máte možnost vidět našeho bubeníka, bubeníka skupiny KDO, který právě za sebe za následky minulý, který prostě nevyživé zdraví nemůže až tak moc často používat. Pane Tácha, pusťte ten mikrofon pro nás, ať taky můžeme zpívat. Karle, vezmeme tenhle ten, pojď na něj. Předpokládám, že někdo pronese nějakou zdravici. Karle.
Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý pando, hodně štěstí, zdraví. A ještě rusky. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Takže, kdo nespívá, není kamarád. Fando, budeš pískat. Ty jsi to tak hodný ještě do té pravé strany, to bude, ale není ho hodně taky. Jak to, že to nepřišlo? A kdy začneme? Tak jo, no to jsem chtěl, zakřičel. Takže, dámy a pánové, kamarádi, kamarádky, všichni, kdo teď nebude zpívat, není kamarád. Pando, pískej. To všechno od dnes. Nezahrál žádný večer, neustane. Nebyl.
Pratany, taky bych, a taky bych se z toho mohl zbázit. Je to slyšet? Slunce pálí, je jasno, na zahrádě čas. Zdá polsku vyhejl, už vesel, těmná ruka. Tak, tak se tady za 80 let, co se říkáme, když to je na filmu.
Děkuji. Kamarádi, možná bychom jenom upozornili, že večer úplně nekončí, kdo budete chtít od Franty podepsat to vzpomínkové lejstro. Myslím si, že i kolega Třebický by mohl taky něco podepsat. Tak tady u toho stolku hnedka. Ne, já jsem nikdy nic nepodepsal, pozor. Tady to bude a prosím vás, samozřejmě ještě posedíme u pivka, hospodu jsme domluvili vedle, asi se tam všichni nevejdeme, ale myslím, že to ještě bude dneska výživný. Franto, nechceš ještě něco vzkázat ke konci? Takže tak co, kdyby jsme tam udělali antipodpis. Jo, ještě, ano. Antikartona. Antipodpis. Tak jo, děkujeme vám, že jste přišli a ahoj!